vítám pana doktora Bodonáka. Vlastně tady zastupuje orgán ochrany přírody německý a tady vám poví o ochraně aleje a problém než ochranu aleje z tohoto svého úředníka orgánu ochrany přírody. Prosím. Dámy a pánové, dobrý den. Srdečně vás vítám na mé přednášce. Já pracuji již 20 let na Úřadu pro ochranu životního prostředí na ostrově Rujana. Ich war auch für Gewässer, für Asphalt und Lärm zuständig, aber Alleen lagen mir besonders am Herzen. Já jsem sice pracoval i na odboru pro ochranu vod, pro ochranu ovzduší a pro odpady, ale zvláště aleje neleží na srdci. Im Jahre 2008 habe ich zusammen mit dem Biosphärenreservat Südostrügen an einem Alleenkonzept für den Kreis Rügen gearbeitet, das auch im gleichen Jahr durch den Kreistag Rügen verabschiedet wurde. Takže to je moje srdeční záležitost. V roce 2008 jsem pracoval na jedné biosférické koncepci pro oblast jihovýchodní Rujana, pro tu biosférickou rezervaci jihovýchodní Rujana. Ich will Ihnen einige wichtige Punkte aus diesem Konzept vortragen, nicht alles, einige Schwerpunkte benennen. Und die Zeit ist auch knapp, ich werde mich also ganz kurz halten. A o této koncepci bych vám rád něco jenom v takovém dlouhých rysech, v takovém náčetu i kvůli času řekl. Dieses Konzept beinhaltet einige Schwerpunkte, die einmal die Analyse der Anallelen, Hlavními body této koncepce je za prvé analýza stavu alejí. Dann wie gehen wir mit den Altalleen um, mit den schon älteren Bäumen? Was tun wir mit den Neuanpflanzungen? Wo pflanzen wir neue Bäume? Dále, jak budeme postupovat v případě starších nebo starých alejí, jak postupujeme v případě nových stromů? Und schließlich beschloss der Kreistag jährlich 53.000 Euro für die Pflanzung von neuen Bäumen an Kreisstraßen zur Verfügung zu stellen. Okresní jsem se také rozhodl věnovat ročně 53.000 euro právě na vysazování nových stromů. Ich will jetzt Ihnen noch einige Daten und Bilder von den Alleen hier auf der Insel zeigen. In brauner Farbe die Altbestände, die alten Bäume. Und in grüner Farbe die Neuanpflanzungen nach dem Jahr 1990. Das ist also nochmal eine Zahl zum Bestand an alten Bäumen. Wir haben also im Jahre 2014 stehen an 273 Kilometer Straßen und Wegen stehen Alleen oder Baumreihen. Opět další údaje. Dohromady máme aleje nebo stromořadí podél 273 kilometrů. Und einige dieser Alleen will ich Ihnen nochmal zeigen. Was Sie hier sehen, das ist eine Krimlindenallee. Několik alejí bych vám rád ukázal. Kilia euchlora. Tady vidíte příklad jedné aleje lipové, takzvaná krymská lípa. Und so setzen sich die unsere Alleen auf der Insel Rügen zusammen. Das obere ist außerhalb von Siedlungen und die untere gerade innerhalb von Siedlungen. Ten první koláž nám ukazuje aleje, které jsou mimo města a obce, a ten spodní je v rámci intravilánu obcí a měst. Also außerhalb von Siedlungen wurde am häufigsten Ahorn gepflanzt. V extravilánu se především vysazovaly javory. Und innerhalb von Siedlungen am häufigsten die Linde oder Linden, verschiedene Lindenarten.
A v rámci intravilánu jsou to především různé druhy lip. Hier sehen wir eine Ahornallee, also der am häufigsten gepflanzte Alleebaum in der Vergangenheit hier auf der Insel. Tady vidíme jednu jaborovou alej, která se nejčastěji vyskytovala, vysazovala ta jaborová zde na ostrově. Und das ist eine der schönsten Alleen, die auch von den Touristen immer wieder bestaunt wird, eine Allee aus Grindeln. A toto je jedna z nejkrásnějších alejí, často obdivovaná turisty, lipová alej, tedy z těch krymských lip. Also Alleebaum selten gepflanzt, aber eben auf Rügen in einer besonderen Häufigkeit, ist die Hainbuche, Carpinus betulus. U nás také sice ne tak často, ale také někdy vysazuje nebo vysazovala do alejí Haber. Die Hainbuche ist sehr empfindlich gegenüber Streusalzausbringungen und deshalb an stark befahrenen Straßen gehen die Hainbuchenbestände langsam ein. Tento strom je ale velice citlivý právě na tu sůl, na tu postupovou sůl, takže ty stavy se velice redukovaly kvůli solení. Hier eine Eschenallee, Fraxinus excelsior. Tak máme jasnovou alej solení. Und auch die Eiche, die Stieleiche ist überwiegend gepflanzt worden, Quercus rubor. Und wir haben auch noch eine sehr schöne Allee mit Wildkirschen. Und das ist die älteste Allee auf der Insel Rügen. 1795 gepflanzt in einem Park, die aus Winterlind, Tilia cordata, die Linden stammen aus Schweden. 1795 gehörte ja Rügen zum Königreich Schweden. Tohle nejstarší alej na Rujaně pochází z roku 1795 a se stává z lip srčitých, tehdy dovezených ze Švédska, protože Rujana tehdy z 18. století spadala pod Švédské království. Ja, in den, von meinen beiden Vorgängern haben Sie ja schon gehört, welche Probleme es im Alleenschutz gibt. Die Verbreiterung von Straßen ist so ein Problem. In unserem Alleenkonzept haben wir also auch eine Anzahl Straßen aufgelistet, die nicht verbreitert werden sollten. My jsme v rámci naší koncepce udělali takový výčet silnic, které by neměly být rozšířeny. Ja, das Thema Verlegung von Leitungen, Überbauung mit Gehwegen, mit Radwegen im Kronenbereich. Tady je téma stavebních prací, které souvisí s přemístování různých vedení v zemi, anebo také k které souvisí s výstavbou chodníků, případně cyklostezek. In ein bei zahlreichen Alleen wurden Schutzplanken gesetzt, damit werden mit dieser Maßnahme werden also auch Wurzeln beschädigt. Und in dem Alleenkonzept haben wir also auch Straßen benannt, wo künftig keine Schutzplanken gesetzt werden sollten. My jsme v rámci naší koncepce udělali takový výčet, ale kde by neměly být používány svodidla, protože tam dochází k nějakému porušování kořenů stromů. Immer wieder Verkehrsunfälle an Alleebäumen, Anfahrschäden und auf Rügen ist in Alleen flächendeckend die Geschwindigkeitsbegrenzung auf 80 Stundenkilometer heruntergesetzt worden, den ganzen Insel. Dalším problémem samozřejmě poškození stromu na základě nehod dopravních silničních bylo ustanoveno, že na celém ostrově je povolená nejvyšší rychlost 80 km. Auch immer wieder Probleme mit dem Ausschneiden der Kronen. So hoch dürfen also Alleebäume nicht ausgeschnitten werden. Opakovaný problém s vyřezáváním korun stromů nebo části korun stromů, takto vysoko by se neměly ty stromy vyřezávat.
Thema war der Streusalzeinsatz in unserem Alleenkonzept. Dieser Einsatz wurde also mit verschiedenen Behörden, mit den Straßenbehörden, mit Politikern diskutiert. To téma posypovásu velice aktuální. Hovořili jsme v rámci té naší koncepce samozřejmě se silničáři, s politiky o tomto tématu. Wir wollten beispielhaft in einem Pilotprojekt an zwei Kreisstraßen den Streusalzeinsatz sozusagen aussetzen, mit Sand abstumpfen, aber das führte zu keinem Erfolg. Die Akzeptanz der ansässigen Bevölkerung konnte nicht gewonnen werden. Udělali jsme dokonce i jeden pilotní projekt v rámci něj, kde jsme místo té soli chtěli použít písek, tu sůl jsme vlastně vůbec nechtěli používat, ale bohužel narazilo to na akceptaci ze strany obyvatel. Streusalz wird vor allen Dingen an den Bundes-, Landes- und Kreisstraßen, also an den überörtlichen Straßen eingesetzt. Sůl se zejména používá na těch rychlostních spolkových silnicích nebo na těch zemských, druhé třídy a tak dále, ale i na těch okresních silnicích. Ten pilotní projekt byl právě na jedné z těch okresních silnicích. An vielen Gemeindestraßen, also an ländlichen Wegen, wird also noch entweder gar nicht gestreut oder mit Sand gestreut. Und die künftige Pflanzung von neuen Bäumen sollte dann daher auch vor allen Dingen an Gemeindestraßen erfolgen, dort wo wir diesen Streusalzeinsatz nicht haben. Ale ještě potom máme silnice takzvané venkovské, nebo ty nejnižší kategorie, řekněme, kde se ještě používá občas písek a proto i tam směřuje ta nová výsadba alejí, aby v budoucnu právě ty aleje nebyly obrženy tou solí. Ja, und dann machen unseren Alleebäumen natürlich auch Krankheiten zu schaffen, wie hier das Ulmensterben, die viele, viele Ulmen mussten inzwischen gefällt werden. Ja, und jetzt haben wir Probleme mit der Esche und auch mit der Rostkastanie. Ein Schwerpunkt des Alleenschutzes hier auf der Insel Rügen ist die Neuanpflanzung von Alleen. Takovým klíčovým bodem, na který se zaměřujeme, je nová výsadba. Von 1990 bis heute wurden an Rügens Straßen rund 24.000 Bäume gepflanzt, auf einer Strecke von etwa 190 Kilometern. Mezi lety 90 až 2014 bylo dohromady nově vysazeno 24 000 stromů na celkové délce 190 kilometrů. Die Freude darüber hält sich allerdings in Grenzen, weil gerade an ländlichen Wegen, dort wo die Gemeinden gepflanzt haben, die Pflege nicht ordnungsgemäß durchgeführt worden sind, wurde und auch viele Bäume wieder eingegangen sind, abgestorben sind oder sich schlecht entwickeln. Radost z toho ale není úplná nebo až tak veliká, protože mnoho z vysazených stromů opět uhynulo kvůli nedostatečné špatné péči, zejména na těch silnicích venkovských, které jsou pod správou jednotlivých obcí, které se o ně nestaraly hodně. Das ist also auch eine Straße, die wir in dem Alleenkonzept zur Bepflanzung vorgeschlagen haben, eine alte Pflasterstraße. Hier ist die Pflasterung auch erhalten geblieben. Tohle je také jedna z dlážděných ještě starých silnic, kde se podařilo prosadit zachování té dlažby a vysadit právě novou aleji. Das sind Linden, die hier gepflanzt wurden. To jsou lípy. Ja, hier auch nochmal zwei Grafiken über die Neuanpflanzungen, um die obere Grafik wieder außerhalb von Orten, die untere innerhalb von Siedlungen. Obě dva grafy, které se týkají nové výsadby stromů, první graf se týká opět výsadby mimo měst a obcí a druhý graf se týká opět výsadby intraveránu. Einen großen Anteil der Neuanpflanzung macht der Ahorn aus. Velký část těch nově vysazených stromů, velkou část zaujímá javor. Und innerhalb von Siedlungen dominiert die Linde als Bepflanzung. Aber gerade auch, ja. A intravenálně je to opět lípa, která dominuje.
in den Orten hier auf der Insel. Wir haben ja zahlreiche Badeorte an der Küste. Da wird auch verstärkt kleinkronige Bäume gepflanzt, vor allem der Rotdorn, Krategus. Máme i určité oblasti na plážích, které jsou samozřejmě turisticky zaměřené, kde preferujeme stromy s menší korunou a tam se vysazuje zejména hloch červenokvětý. Ein ganz großes Problem bei der Pflanzung neuer Bäume ist der Grunderwerb. Die Bäume müssen ja irgendwo hingepflanzt werden und das Land gehört irgendjemandem. Jedním z největších problémů je vlastnictví pozemků, na kterých by tyto stromy měly být vysazovány. Und gerade an stark befahrenen Straßen darf nicht mehr unmittelbar neben der Fahrbahn gepflanzt werden, sondern in einem Abstand von 3 bis 4 Metern zur Fahrbahnkante. Zvláště u těch větších silnic by se stromy nově vysazované měly vysazovat minimální vzdálenosti 3 až 4 metrů od krajnice. Und das Land muss gekauft werden und das ist ein finanzielles Problem. A pozemek na tom musí být koupen, což představuje určitý finanční problém. Hier sehen Sie das Beispiel einer Ahornpflanzung vor fast 20 Jahren und so sieht die Pflanzung heute aus. Tam jste viděli na té předchozí fotografii výsadbu javorů před asi 20 lety a tak to vypadá ta silnice dnes. Und noch mal ein Beispiel, die Pflanzung einer Kastanienallee. A ještě jeden příklad kaštanové aleje. Vor 15 Jahren. Před 15 lety. Und heute sieht die Pflanzung so. A dnes vypadá ta aleje takto. Prosím, zkusme, o jakých javorech je řeč? Teď to byly kaštany. Ne, ale celou dobu se pán říká javory, to je velké javory. Ona si špatně vidí ahon, aleje, velké ahon, ahon. Spitzahorn und Bergahorn. Javor mléč a javor Hatten Sie vielleicht den lateinischen Namen dafür sagen für den zweiten Ahorn? Arza platonoides und Arza Pseudopatanus. Und in jüngster Zeit wird auch der Feldahorn gepflanzt, Arza campestre. In den letzten Jahren. V posledních letech ještě ten němčině je to teda ten fel, a on, a to nevím, jaký český přesně ten třetí. Kampestre, babika. Babika. Und auch neue Obstbaumalleen wurden wieder angelegt, gerade an unbefestigten Wegen. A zvláště na nespevněných cestách se opět nově vysazují ovocné stromy. Es sind also im Zuge dieses Alleenkonzeptes einige Bepflanzungen umgesetzt worden. Es ist im Vorfeld untersucht worden, wo können wir pflanzen. Das ist mit den Gemeinden, mit den zuständigen Gemeinden vorher besprochen worden. My jsme při tom novém vysazování velice intenzivně hovořili s jednotlivými obcemi, kde by to bylo pro ně i také velice vhodné nebo nejvhodnější ty aleje realizovat. Und dann wurde auch untersucht, wo liegen unter- und oberirdische Leitungen. Das ist ein ganz großes Problem. Also viele, viele Wege und Straßen kann ich nur noch einseitig bepflanzen, weil auf der anderen Seite Gas, Wasser, Abwasser, Telefon, Leitungen liegen. A také jsme s nimi hodně probírali to, kde je zemi nějaké vedení, kde je veden plyn, voda nebo telefonní dráty, protože to je právě důvod, proč často mohou podél těch silnic být vysazovány stromy pouze po jedné straně, protože na té druhé straně jsou právě v zemi tato různá vedení. Já tady informovala, jestli mě dohle zastavila, my jsme na škole jako příklad tam dávali právě Německo, že tam razí inžekýrské sítě, teda intradelány ve městech, vést vozovkou. No, že právě máme následovat výhledových příkladů kvůli stromů právě. No, was ich studiert wurde, ist Deutschland als ein Beispiel hervorgegangen, dass hier wohl oft diese Leitungen auch im Rahmen der Straße, unter der Straße, entlang oder an der Seite. Stimmt das jetzt? Das ist also nicht so. Die Leitungen sind auch neben der Straße. Es gibt aber Fälle, da sind
Radwege dann zum Beispiel auf eine Gasleitung gebaut worden. Bohužel to tak není, jako často jsou aber, podél aber, těch silnic nebo vedle. Některé cyklostezky byly třeba vystavěny nad plynovodem. Aber direkt unter die Straße nicht. Nur unter die Straße, nur in den Siedlungen, in den Städten und Dörfern. Jenom v intravilánu, tedy v obcích a v těch sídlišních oblastech pod silnicemi, to je. V extravilánu je to tedy stále podél, ale v intravilánu. Ja, dann Bepflanzung auch an ländlichen Wegen, mit, wo Plattenwege sind. Aber das Problem haben wir auch oft mit den Landwirten, die nicht gern möchten, dass wir Bäume so dicht an die Ackerkante pflanzen. Tak ještě příklad těch venkovských cest u těch polí nebo těch zemědělských cest, tady je to třeba z betonových desek, tedy ještě cesta, ale největší problém je právě s těmi zemědělci, kteří vůbec nechtějí, abychom na okraji pole ty stromy vysadovali. Na Slovensku je taký problém zelený v poľnohospodárskej krajine, že priamo plány, keď dostali v rámci dotácie poľnohospodári, tak je problém pri mapovaní zo satelitných snímkov, keď ten strom vrhá tieň na pole, tak platobná agentúra nechce uznať, že aj ten kus poľa obhospodárujú. Čiže je podobný problém aj v Nemecku napríklad, alebo ako to dokážu legislatívne vyriešiť. Nein, sowas haben wir nicht, obwohl es immer wieder Diskussionen mit den Landwirten gegeben hat, dass gerade im Kronbereich, der über den Acker reicht, sie entschädigt werden müssen. Aber im Land Mecklenburg-Vorpommern ist es so geregelt, dass die Landwirte keinen Anspruch auf Entschädigung haben. No, my ten problém, nebo já ho neznám, ten problém, my tady totiž v Mecklenburgsku předních Pomořanech nemáme uzákoněno, že by ty zemědělci dostávali dotace na ty plochy. Takhle řešili s nimi i určité problémy, když ta koruna stromu zasahovala tady do toho pozemku, ale s těmi stíny nemají nějaké řešení, ani s tím tady nemají nějaký problém, nebo neřeší to a ti zemědělci nedostávají ty dotace. Včetně to řešení. Ja. In Mecklenburg-Vorpommern ist der Alleenschutz in der Verfassung, in der Landesverfassung verankert und deshalb ist das auch durch die Landwirte dann so hinzunehmen. Zemědělci vlastně toto musí akceptovat, protože ta ochrana alej je v Mecklenburgsku přední pomožení, jak jsme slyšeli vlastně jako v jediné zemi uzákoněna na ústavě zemské, takže oni to akceptují a nemají za to nějaké. Ja, und im Zuge des Alleenkonzeptes haben wir auch darüber diskutiert, was wir denn künftig pflanzen. Welche Gehölze pflanzen wir künftig? V rámci té koncepce jsme hodně hovořili o tom v budoucnu, jaké typy dřevin budeme vysazovat. Wir müssen davon ausgehen, Bäume sind langlebige Lebewesen und uns steht ein Klimawandel bevor. Und wir können nicht mehr die Gehölze pflanzen, die unsere Vorfahren vor 200 Jahren gepflanzt haben. Musíme se přizpůsobit klimatickým podmínkám. Stromy jsou dlouho žijící organismy a musíme tedy počítat s klimatickými změnami a nemůžeme vysazovat takové typy dřevin, které vysazovaly naši předkové. Aber da gibt es bisher noch keine einheitliche Meinung darüber, was wir denn pflanzen werden. Wir haben schon über andere Arten wie die Platane zum Beispiel gesprochen. Das könnte also durchaus mal ein Alleebaum an unseren Straßen werden. Zatím jsme ještě nedošli k jednoznačnému řešení. Hovořili jsme třeba o platanech, které by mohly být vhodným typem stromů, které by se i nějakým způsobem
Ja, dann wurden auch unsere straßenbegleitenden Radwege mit Bäumen gepflanzt, sozusagen als dritte Baumreihe. Máme i vlastně jako třetí stromovou řadu, ale je také podél cyklostezek, jak vidíte třeba na tomto obrázku. Ja, und mit dem schönen Bild einer alten, uralten Buchenallee möchte ich mich eigentlich bei Ihnen bedanken. Das ist nicht auf Rügen fotografiert, aber es gibt noch solche schönen Buchenalleen. Tímto obrázkem krásné staré bukové aleje bych se s vámi chtěla rozloučit. Není to alej z Rujany, ale přesto je velice krásná. Chtěl bych vám tedy nyní poděkovat za pozornost. Děkuji. Já bych se zeptal, zmínil jste otázku těch vlastnictví pozemků v okolí těch silnic. Jak je to u vás řešené, jestliže jsou ty aleje zákonem chráněny a jestli teda nějakým způsobem existuje fond na ty výkupy těch pozemků a tak dále. Prostě jak tahle ta spojitost prostě funguje, protože u nás je to docela značný problém, hlavně u těch státních silnic. Wie funktioniert das hier mit den Eigentümern, wenn da die Alleen doch irgendwie gesetzgeschützt oder vom Gesetz geschützt sind? Wie werden die Grundstücke erworben? Auf Rügen gibt es ja auch Bundes- und Landesstraßen. Und an einigen dieser Straßen ist auch bepflanzt worden, allerdings nicht mehr an der Fahrbahnkante, sondern in einem Abstand von 3 bis 4 Metern. Der Grund und Boden musste gekauft werden. Das hat bei uns das zuständige Straßenbauamt so Stück für Stück gemacht. Also manche Eigentümer haben sich gesperrt, ihr Grundstück zu verkaufen und dann klafft plötzlich eine Lücke in der Allee und man bemüht sich dann, nach und nach auch dieses Grundstück zu kaufen. No, na těch spolkových a zemských silnicích, kde se také, docházelo k té nové výsadbě a kde ty stromy musí být vysazovány 3 až 4 metrů od krajnice, tak se museli ty pozemky vykupovat od vlastníků. No, postupně to jednoduše řeší ty úřady na údržbu silnic, které se týčáři, ale jsou tu také problémy s některými vlastníky, kteří se jaksi zablokují a nechtějí ten pozemek dát k dispozici. Pak tam vznikne jednoduše mezera v té aleji, ale většinou podaří se i postupně potom třeba i dodatečně přeci jenom ten pozemek získat, asi když to i vidí, že jak to vypadá podobně. Já se ještě dodatečně zeptám, protože se jedná o spolkový peníze nebo teda o spolkový jako silnice, jestli to teda financuje jako spolková vláda nebo teda prostřednictvím těch silničářů, anebo teda je to z nějakého regionálního rozvoje nebo něco financuje. Protože je to od nás. Von der Straßenbaubehörde, ja. Es gibt auch die Möglichkeit einer Enteignung, aber davor schrecken die Straßenbaubehörden zurück, weil das unter Umständen Gerichtsprozesse nach sich ziehen kann. Takže je to financováno přes ty silničáře a někdy může dojít tedy i k vyvlastnění, nebo je to ten nástroj toho vyvlastnění, ale oni se tomu velice brání, protože pak samozřejmě to souvisí s nějakým soudním procesem a časově asi i z různých hledisek, že je to nevýhodné. Ještě možná bych poznámku. Objevila jsem na zprávě z jedné spolkové země z PDF stáhnutí koncepcí. Je to, nevím, která je to spolková země, ale můžu to hledat. A je to v němčině ke stáhnutí, ale možná zrovna. Takže když se přihlásíte, ten odkaz mám na ty koncepci. Já se ještě zeptám k tomu financování. Je možné, že je
je možné financovat z sadbu alejí z fondu Evropské unie, nebo jestli se to někdy stalo už? Also die Pflanzung von Alleen, gerade in ländlichen Bereichen, an Gemeindestraßen, ist oft in Verbindung mit dem Straßenausbau oder mit der Verbreiterung oder dem Umbau finanziert worden. Oder als Ausgleichsmaßnahme. Das heißt, die Gemeinde musste die Pflanzung neuer Bäume in die Planung mit einstellen. Und dazu hat es dann oft Fördermittel vom Land gegeben. Land. No, on hovoří pouze o dotačních prostředcích ze strany spolkové země, Neklaburskou, Přední Pomořany, kdy ta výsepa ale se koná velice často, provádí velice často v souvislosti s rozšiřováním silnic, s přestavbou silnic, anebo také jako kompenzační opatření. A tím pádem oni mají nějaké ty prostředky z té spolkové země, většinou na tu výstavbu nebo rozšíření silnice a současně s tím na výstavbu. Takže asi nemají tady evropské prostředky. Děkuji. Musím se ještě zeptat ohledně toho taxonomického složení, protože u nás vlastně do volné krajiny a vůbec na venkov se preferují domácí druhy, stanoviště odpovídající. A jen třeba v krajinných případech nějakého extrémního stanoviště se volí druhy cizí. Vy jste tam zmiňoval už starou, ale ty díly Eleonory, a výhledově, že použijete vlastně ty platany. Takže bych se chtěla zeptat na tu volbu těch cizích druhů a ještě bych se chtěla zeptat, protože u nás by se to týkalo i ochrany krajinného rázu, jestli mají vlastně uzákoněný nějaký paragraf na ochranu krajinného rázu. So. Bei uns ist das so geregelt, dass als Priorität die einheimischen Baumarten angepflanzt werden, wo es geeignet ist, und nur ausnahmsweise die Entarten. Und noch eine Frage dazu, und zwar gibt es im Gesetz vorgeangelt, dass auch der landwirtschaftliche Charakter geschützt werden soll. In Mecklenburg-Vorpommern sind ja die Alleen besonders geschützt und da steht also auch drin, dass vorrangig einheimische Bäume gepflanzt werden sollen. In Mecklenburg-Vorpommern Aber ich denke, man muss ganz einfach über die Pflanzung anderer Gehölze nachdenken, wenn wir sozusagen an eine allmähliche Temperaturerhöhung uns damit abfinden müssen. Das schmeckt einigen, die sich für den Alleenschutz einsetzen, überhaupt nicht, dass wir sozusagen plötzlich mit anderen Gehölzen in unsere Landschaft gehen. Aber ich denke schon, wir müssen uns ganz einfach dieser Tatsache stellen. Ale já si přesto myslím, že je potřeba uvažovat i o jiných typech stromů, jednoduše vzhledem k těm změnám, které v přírodě nastávají a zvyšují se průměrná teplota těch stupínků. A i když se to některým ochranářům ale třeba nevíří, tak si myslím, že přeci jen je to na místě uvažovat i o tomto řešení. Zu der zweiten Frage vorbereit oder in diesem Alleenkonzept haben wir uns natürlich auch Gedanken gemacht hinsichtlich des Landschaftscharakters. Wo wollen wir Alleen pflanzen? Wir wollen natürlich nicht die Landschaft zupflanzen. Rügen ist auch ein wichtiges Durchzugsgebiet für Vögel. Und insofern wollen wir hier auch Freiräume, gerade für den Kranich oder für die Gänse erhalten. Und dort wollen wir jetzt nicht unbedingt neue Alleen anlegen. Okay.
té druhé otázce, samozřejmě, že se zabýváme také krajním rázem, k tomu bych chtěl říci, že ostrov Guyana je také velice důležitou migrační oblastí pro ptáky a zejména pro husy nebo pro jeřáby je potřeba mít i také dostatečné množství volných prostranství v krajině, kde by se mohly pobývat. Und ist das jetzt gesetzlich verankert, dieser Schutz des Landschaftscharakters? Der ist eigentlich im Hinblick auf den Alleenschutz nicht, nein. So ist es, dass es auch noch alle in der Nähe. Und wir haben ja auch so, die Krajiny rast, to nejsou jen dále, to je všechno, to jsou ty pěstavé, to jsou urbanistické záležitosti, to znamená prostě způsob obdělávání polí. Natürlich auch uns von Baumgutachtern Empfehlungen geben lassen, wo wir am besten welche Bäume pflanzen. Wir sind ja auch eine sehr eine Insel mit sehr viel Wind und haben die Erfahrung gemacht, gerade im Norden Rügens, wo die Windhäufigkeit besonders hoch ist, lässt sich nicht jede Gehölzart gut pflanzen. Hier lässt sich erstmal pflanzen, aber viele dieser neu gepflanzten Bäume, das betrifft auch gerade den Ahorn, die mögen diese Häufigkeit, diese starke Windhäufigkeit nicht. Das hat jetzt erstmal nichts mit Landschaft zu tun, nicht? Das sind aber regionale Besonderheiten. To úplně tak nesouvisí s tím krajním rázem, ale ještě bych chtěl podotknout, že se necháváme udělat také odborné posudky na to, jaké typy dřevin by se měly vysazovat třeba vzhledem k silnému větru, který zvláště na severním území Rujany je. A třeba se tam nehodí tolik ten javor a podobně. Já bych to zkusila konkretizovat vaši otázku. A zkusme to takhle. Jestli orgán ochrany přírody ve správním řízení, kde má dojít k dotčení v krajině, to může být i vykácení aleje, výstavba nové silnice, vysoušení nějakého motoru, jestli v takovém správním řízení posuzuje podle zákona zásahy do krajinného rázu. My na to máme paragraf, jestli to musí dělat, jo, pro vás teď. Jestli teda takový paragraf konkrétní v zákoně mají i Německo, myslím, že takhle, že o to vám šlo. Tak zkusíme takhle konkrétně. Jestli to součástí toho správního řízení podle paragrafu Y, podle zákona Y. Vielleicht doch noch mal zu der Frage zu der Komposition verantwortet ist, ist die Auswertung eines Eingriffes auf den landschaftlichen Charakter ein Teil des Gesetzes oder irgendwo in einem Gesetz verankert, wenn es zu einem Verfahren kommt, ja, und wenn zum Beispiel eine Straße irgendwo erweitert wird und die zuständige Naturschutzbehörde sich dieses Verfahren einleitet. Mhm. Ob dieser Eingriff in die Landschaft ausgeklärt wird und ob das ist irgendwo in einem Paragraph steht, also der Eingriff in Natur und Landschaft muss ausgeglichen werden. Das ist im Gesetz geregelt. U nás je zákonně upraveno, že zásah do krajiny musí být vyrovnaný. Das fängt also vom Straßenbau an, das geht über den Bau neuer Siedlungen, Windkraftanlagen, also alles, was einstellt und ausgeglichen wird. Es war so bis vor 10 Jahren, dass dieser Eingriff nach Möglichkeit an Ort und Stelle ausgeglichen werden sollte. Das ist jetzt aufgelockert worden. Also ich kann das durchaus
durchaus als Eingreifer, der jetzt meinetwegen dort eine neue Stallanlage baut, auch an anderer Stelle ausgleichen, wenn ich das Grund, wenn ich entsprechendes Land habe. A dřív to bylo ještě ustanoveno tak, že to musí být provedeno na tom místě, kde tedy došlo k nějakému zásahu, to bylo před 10 lety, teď už je to volnější a už je možné tu kompenzaci provádět také na nějakém jiném volném místě. Und bei Alleen, bei Eingriffen in Alleen gibt es einen sogenannten Alleenfonds. Beim Land, da wird Herr Lehmann heute noch drüber sprechen. Das heißt, ich kann dann auch einzahlen in den Alleenfonds und nach Jahren kann mein Ding, wenn ich dann ein entsprechendes Grundstück habe, kann ich das Geld abrufen, um an einer Stelle, wo ich inzwischen Land gekauft habe, ausgleichen kann. Také k tomu máme ten fond Alley, o kterém bude hovořit dnes odpoledne pan doktor Lehmann, která mohu vlastně platit něco do toho fondu a třeba po letech, když získám nějaký pozemek, tak můžu zase získat z toho fondu nějaké prostředky právě na tyto účely, ale to se asi dozvíme dnes odpoledne. Ještě tam jenom takový dodatek k tomuhle tomu tématu, jak je to teda s tou kompenzací, jestli je nutná nová výstavba, nebo teda je to finančně, je to možný kompenzace. To je právě, myslím, v souvislosti s tím Alejovým fondem, pane Kozáku, to si myslím, a to bude nahoře, velmi podrobně, jo, co to vyžádají speciální fond. Frage Herrn Lehmann, kann das beantworten? Ja. Also die Zeit ist jetzt leider vorbei. Ja, ich bin auch fertig. Wenn Sie mir noch Fragen haben. Da gibt es jetzt nicht so eine Paske. Aber ich bin das besonders. Dann würde ich auch mal die Popřát mu hodně úspěchu v jeho práci, díky za nás, za všechny a snad někdy znovu, ale jich se sejdeme.